Nazdar lidi, vítejte u tutoriálu úplně u první části na hru Kerbal Space Program. Jak si můžete všimnout, tak když semka najedu, tak mám mody, ale já budu používat Kerbal čistý, bez modu a samozřejmě ty mody tady budou, protože nejdou vymazat, ale nevím co všechno, co je, ale prostě budu používat jenom věci bez modu. Takže to bude asi probíhat. V jednom díle si něco představíme, ukážeme něco prostě ze začátku toho základy, i hlavně jak to se ovládá něco v součástkách. Takže ještě bych vás chtěl upozornit, že za každý fail, se omlouvám, tohle není připravené. Takže můžete si všimnout, když tady začnete stavět, tady na výběr. Toto jsou vlastně kabiny, tahle a ještě tahle, to jsou kabiny bez kerbalíku, čili bez pilotu. Tahle a tahle je s kerbalíkama. My si pro dnešek uděláme družici, takže budeme potřebovat bez kerbalíku. Takže zvolíme třeba tuto, klikneme na ní levým a kolečkem budeme ložit nahoru a dostaneme se až ke stropu. Když zmáčkneme pravé tlačítko, můžeme točit. No, kolečkem nahoru a dolů, plus, minus, přibližování, oddalování. Takže, všimněte si tady, že toto je ten základní, samozřejmě můžu toho další, když toto jsem nechtěl dohodím, to můžu to takhle vyhodit. Takže dále, máme tady nádrže a motory, to je hned to první tlačítko. Druhý jsou controls, takže RCS, trysky, SAS, a to si vysvětlíme potom. Struktura, to jsou vlastně těla, odhazovače a různé takové kravinky. Potom aerodynamik, to je vlastně se hodí na letadla, to tady křídla, aby to bylo aerodynamický. Utility, to jsou takové věci, co jsou potřebné, ale nikam jinam se nedá zařídit, je taková elektronika, světla, nohy, elektronické motory a takový. Dále scénc, to je asi všem jasným, tady máme různé anténky, různé akcelometry, vlastně gravitaci, teploměr a tady takové věci. Takže vrhneme se. Ze všeho první, co budeme potřebovat, je samozřejmě tady ta kopuletu už máme. A název, aby jsme nezapomněli, co stavíme. Takže to bude vesmírná družice 1. Tak. Dále budeme potřebovat něco, aby to jako družice vypadala. Takže půjdeme do Structures a dáme semka, to je mod, tohle už není mod, to je od nové verze, dáme semka tuhle tyčku. Ano. A zajdeme do Utily a budeme potřebovat nějakou energii, takže semka dáme solární panely, ale tohle je pěkně blbý, takže semka dáme jinou tyčku, která tyčka není z modu, není tohle tlustí, není to kradačí, tohle, ne, to taky nechcem. A jo, tohle chcem. Tohle přesně chcem, ale já to chci menší, tohle je moc velký, ano, tohle hodíme to semka dvakrát, nám bude vyhovovat, dáme utility a dáme semka solární panely jenom dvakrát. Xkem vlastně si volíte tady, na to můžete tady klikat, kolikrát to chcete postavit, takže jednou, X máte dvakrát, 3x, 4x, 5x, 6x, 7x, 2x, 3x, 4x, 6x, 8x, takhle to. Nám to bude vyhovovat dvakrát a když máčknete C, tak máte vlastně, že to nebude, můžete dát kam chcete, výškově můžete, ale na stranu se to bude vlastně takhle poskakovat, takže jste to měli stejný. Si zmáčkneme C a dáme to zhruba tak nějak doprostřed. Tak, dále. Budeme potřebovat nějaké baterky. Takže volíme, tyhle nejsou z modu, protože tyhle jsou teďka nový. A dáme to jednou bude stačit. Semka a semka. Zajdeme do scén, aby to mělo nějaký smysl. Tak semka dáme jednou tady tu bambulu. A po stranách takhle 4x toto. Máčkneme si C, to nějak vypadalo takhle. Tak, semka dáme jednou akcelometr, gravitaci, teploměr a barometr. Nevím, co je vůbec. Tak,
to bychom měli to, co zůstane ve vesmíru. Dále budeme potřebovat něco, aby to udělalo, aby to vůbec takhle zastalo. Takže zajdeme do Structures a dáme semka toto, nebo toto, nebo toto. Musí tam být prostě napsaný teďka separátor v ten, nebo dekupler. Dekupler nebo separátor. To je, jo, dekupler nebo separátor. To jsou vlastně odhazovače, takže zvolíme ideální velikost, třeba tento. Tak, vidíte, tohle odpadne. Takže dále budeme potřebovat něco, aby se tam dostalo. Hodíme si tady semka nějakou menší nádržku. Dvakrát tuto hodím. Na to hodíme 4krát tuto. Vidíte, když tady je nějaká tečka, když na to kliknu, tak ty tečky znamenají, kam to můžu dát. A ta tečka musí jít vždycky na jinou tečku. Jo? Si rozumíme snad, ne? A hodíme semka velice úsporné motory. A ty jsou tyhle atomové motory. Jsou větší, než vypadají. Tak. Přesně takhle. Já myslím, že ne, nechám to takhle. Dále hodíme opět separátor. Tady. Ten budeme potřebovat asi prostě hodněkrát. Hodíme to semka. Vidíte? A ty motory se nám krásně zakryjou. Dále tady dáme, jsou moc velké. Takže dáme menší. Dáme tyto. A to udělám, jo, tyto. Musíme dát i do prostřed, aby to drželo. Ježíš, tenhle ne. Tenhle semka dáme. Musíme udělat tyto. Ježíš, to musím dát o kousek níž. A nebo víte, co já udělám? Tyto oddělám. Dám tam ty motory. Ten motor tam dám. Dám to jenom semka. Tak. A můžeme semka dát obyčejnou velkou nádrž. Bude takhle. Dáme semka tenhle motor, že je ten nejsilnější bez modu. Trochu oddálíme. Samozřejmě palivová nádrž, toto jsou palivové nádrže, to každý pochopí snad. Hodíme další separátor. Ty jsou tady. Budeme se snažit najít ten největší. Ty separátory, to bych mohl používat, protože jo, normálně když tady dám tenhle, tak to udělá to stejný, akorát to vypadá hůř, takže žádnou jinou výhodu to nemá, kromě toho, že to bude líp sedět, takže jo, takže tohle bych mohl používat, snad mě odpustíte. Trochu oddálíme. Tak. Dále budeme potřebovat něco, co nás dopraví až nahoru, takže si sem hodíme 2 palivové nádrže, silný motor a uděláme fikanou věc, protože my si to dáme takhle a na to další silný motory. A teď uděláme ještě jednu věc. My si semka, nebo ne, udělám to takhle, toto celý pryč, abych vám mohl ukázat to, co chci. Dám semka, to je moc velká, vezmu tu základní malou a půjdu do Structures, dám tam třeba tento, dám to semka, dejte pozor, aby to bylo na celou. Vezmu to, a mám to blbě, to musím dát výš, vezmu to, dám to, musím to najít, dám to, takže to nejde, musíte nejdřív někam položit a až potom to někdy jde. Tak, a můžete nalevo vidět, dalo se mě to na tohle. To je také dekupler, akorát že boční, což vám vysvětlím, co to znamená, jako určitě jste si to vydedukovali, ale všechno vám ukážu. Tak, s tímhle bychom někam teoreticky mohli doletět, ale budeme potřebovat, aby to mělo nějakou aerodynamiku, že semka dáme třeba tyhle špičky, ty krásně sedí. Tak, ještě semka nějaký, jsou malý, jo, přesně tyhle.
Takže, ale budeme semka potřebovat ještě nějaký držáky, takže dáme semka, například semka. A ještě jedna velice důležitá věc, kterou jsem zapomněl, a to SAS-ko. SAS-ko musíme dát vlastně do každého, jakoby pod každý odhazovač. Takže toto je taky odhazovač, takže to dáme pod to. Tak a hodíme ještě jedno semka. Tak. A budeme potřebovat ještě velice důležitou věc, což jsou RCS trysky. Toto odděláme, samozřejmě nevyhodíme. A můžeme vzít toto, dát semka. Tak a budeme potřebovat RCS trysky i semhle. Toto trošku dám. A dáme semka menší, 2. Tak. Půjdeme do Controls a já budu používat ty klasický, což jsou... teď nevím, který. Použijeme tyto. A dejte si bacha, tyhle musí být přesně pod sebou a jenom 4 vždycky. Vždycky přesně pod sebou až vždycky jenom 4. Dáme je i semka. Tak. Teďka, co je toto? To jsou vlastně stage. Stage začínají od úplně dolního a tenhle je poslední. Takže my si to musíme udělat takhle. Toto jsou vlastně ty držáky. Ty musí tady být v tom prvním už. Tohle jsou motory. Ty musí být taky v tom prvním. Chci i ten první motor najít, takže si ho najdu. Tady vlastně uvidíte, že se to zbělá okrajích. Že to na to podržím, přesunu dolů do toho stage. Jakmile zmáčknu space, tak tento stage, celá ta sedmička se bude působit naraz. Dále potřebuju tyhle odhazovače. Všechny. Takže tady správně. Tady je špatně, ten musí být tady. Tady správně. Tyhle odhazovače jsou kam? Jo, ty už jim. Ty mají být taky tady. Tak. Dále budu chtít odhodit toto správně a zažehnout tento motor správně. Dále budu chtít odhodit toto správně, zažehnout tyhle 4 motory správně a dále odhodit toto. Velice správně. Takže myslím, že můžeme jít na start. Všechno je připravené. Dáme save, launch. Teď se nám to sekne, protože se to bude načítat. Mluvám si, určitě budou lagy. Takže tady vidíme, že jsme udělali jednu velkou chybu. No a to jsou to, co jsem říkala. A to je, že když bychom vystartovali, tak by to udělalo to. Takhle by se to kývalo. Takže my půjdeme semka, použiju ty základní. Toto. Hodíme semka nějaký větší. Toto. 4krát. Hodíme to i semka. A tam nepotřebujeme. Vezmeme ty konektory, nasadíme je semka a to nám tam nedošáhne. Takže my toto posuneme o něco níž, semka, a dáme teda v tom případě ještě i semka. Tak. Vezmeme konektor, přiblížíme, dáme odsud a pojíme semka. Dejte si pozor, abyste to měli 4krát, aby to šlo ze všech. Vidíte. Tak dále. Vezmeme konektor, dáme ho semka, napojíme semka. Napojíme to víckrát, aby se to nekejvalo. Tak. Dále napojíme semka a semka. Dále to můžeme napojit i odsud, a to semka, semka a semka. Dále můžeme odsud napojit ještě výš semka. Tohle bude nejdůležitější, hodně zpevnit, protože tady to bude mít největší náchylnost na kývání. Tak. A dále připevníme i palivovou nádrž. Opravdu tohle nepodceňujte, protože tohle vždycky potom strašně abodil, a napojíme to i na tenhle motor. Tak. Dále tyhle musíme připevnit k tomu, aby
když tam bude nějaký větší tlak, tak aby se to neurvalo. Tak. A to by mělo být vše. Takže save launch. A teď můžeme startovat. Ano, jak vidíte, startovací. Zapneme si resource, tady máte oxidizer a takový elektřinu a tak. Takže nejdřív zmáčkněme T. Tady to musí začít svítit. To je SAS. To nám bude držet směr. Dále, toto je plyn. Podržíme Shift, dáme to od čárku pod stovku. Tak. A zmáčkněme Space. Ano, vidíte, letí nám to. Pořád se to stále kýve, protože jako taková rovinka, vlastně jasně, že se to bude trochu kývat. Ale tady vidíme, kolik je paliva a tady vidíme přehřívání. Pokud to máme pod stovkou, tak se nám to nepřehřeje, pokud na to pokud to ne, ale měl bych trošku. Pokud na to nerozpalují nějaký jiný motory, to potom je jasný, že to bude se přehřívat. Tak, zatím to krásně letí. Tady vidíte rychlost. Tady je vlastně G, což je přetížení. Tak, tady je výška a začneme náklon. Nějaký takovejhle. V podstatě družice je jedno jaký náklon bude mít, jakože ve směru, ale musí to být zhruba takhle. Nějak to neudržuje, náš náklon. A nyní zmáčkněme Space. A vy jste se měli odhodit. Co to je? Proč jako nefunguješ? Tak to je fail. A SAS nám to neudržuje. Takže my si dáme End a Vehicle Assembly. A ještě to spravíme. Protože tím, že semka dáme nějaký křidílka, já používám tyto nejradši, jsem tady takový nejlepší, máme takhle, aby nám to nesrazily držáky, dáme to i semka a semka. Tak a já si musím kouknout, proč se to neodpojilo, ale normálně by se to mělo odpojit. Nevím proč, takže dáme ještě jednou start. Teď už to snad vyjde. A viděli jste, raketa nám krásně letěla. Nevím, prostě to neodpojilo nějaký bug nebo něco takového. Takže opět si zapneme Resource, SAS, plyn pod stovku. My to dáme o 3 čárky teďka, protože víme, že by se nám ty motory přehřály. Křidílka krásně dělají toto, což znamená, že SAS to udržuje. A zhruba na 5000 by měl začít náklon. My to nakloníme vlastně tam dopředu. Když máčkneme V, tak měníme pohled vlastně, když máme orbital, tak nám to drží při raketě, že my si to necháme na freečku, si můžeme dělat, co chceme s kamerou. Když máme orbital, tak taky můžeme ji nastavit, ale jakmile zatočíme s raketou, tak nám zatočí i kamera, stejně jako raketa. Tak, počkáme na těch 5000 metrů. Tak a začneme malým náklonem. Říkal jsem na druhou stranu, ale to nevadí, budu nějak náklon. Tak, tam budeme začít dělat náklon. Když dáme M, tak objeví se mapa, co si uděláme. A dvakrát klikneme na Kerbin, což nám změní vlastně, že se ta mapa bude točit kolem Kerbinu místo kolem té rakety. Tak, za chvilku bude odhoz. Někdy za 5, 4, 3, 2, 1, ještě ne, takže ještě nedošlo palivo. Někde trochu zpomalíme, protože rychlost máme dobrou, nemusíme hnedka vyčerpat všechno palivo. Tak, ano, viděli jste, krásný odhoz, zpomalujeme, takže přidáme plyn a jak si začne zrychlovat. A dobrý, už to pomalu zrychluje. Chvíli jsem se bál, že to zrychlovat nebude. Tady ta značka Co to?
mě přehrál motor. No, uvidíme, jestli to vyjde. Takže zapneme tenhle. Tady můžeme hodně s ESkou udržuji, vypnout motor. Zapneme RCS. Jsou RCS trysky, to vlastně jsou směrovací trysky. Ježišmarja, ještě nepadáme, což je dobře. Ale měli bychom to co nejdřív. No a tahle značka je vlastně největší zpomalení. Ale měli bychom to opravdu hodně rychle vyrovnat. Na největší zrychlení. No nic, necháme to tady, zapneme. Dobrý. Tak dobře, no, to vyrovnám, dobrý. Tady to necháme a přidáme, protože jsme ztratili hodně rychlost. Což je, jak určitě tušíte hodně špatně. Vlastně RCS se zapínají Rkem, to jsou tady ty trysky. A abyste viděli, kolik vám zbývá, tak to je ten monoprop, což musíte něco zapít, abyste teda viděli. Ano, vidíte, toto je vlastně, jak bychom jeli a to se má zvyšovat, takže to budeme muset udělat takhle, přidat úplně na maximum zřejmě. A on nemá klesat, on má zvyšovat. Zajímalo, proč padá. Takže my to uděláme ještě takhle. Co to? Přehrál motor. A nevá? Tak. Co bylo toto? Mě vybuchly motory. Nevá. Myslím, že s těma to už nedám, protože tohle jsou slabý motory. Hodně slabý motory. Jsou už jenom tak, to mělo být na konečné dolaďování. No, uvidíme. Jednou jsem si taky říkal, že to už 100% nevyjde a nakonec to vyšlo. Chci vidět, kolik máme 30 a klesá. To už nevyjde. Tak zase koukneme. To už 100% nevyjde. Možná kdyby tady byl ty ještě 2 motory, tak by to vyšlo. A to nevyjde. Takže tohle bude takový konec dnešního dílu, takový tutoriálu. A že jste si něco přiučili a určitě se těšte na další.